Tenče, to znamená odjezd do Československa. Zatím neprší. Jo. To tady smát, no. Zatím neprší, což je vynikající. Nicméně, já se dobalití. No a uvidíme do vás. Aktuálně 10:45 a já dám teda mé kámoše do... A co vy? Že kámoši se mnou pojedou na palubě, neštějí do podpalubí a samozřejmě se mnou pojedou. Medaile, ne v podpalubí, na podpalubí. Tady mám teda ledničku, kterou ještě zkonzumuji. A samozřejmě je potřeba nechat padárek. Mám tady takový větší padárek a hlavně toto. To je pekelný padárek. Takže bych jim tady nehodil. Nebudu až tak zlý, nechám tady ho padárek, to začnu otevře. To je takový pušinec, ten má myšina, že mají to tady, mám učit teda. Ten jsem platil, ale nevím, jestli se vrací nebo ne. No a co, budu si dát kláves. Případně trnalos. Mluvím podle počasí, kdybych ještě hodil ty grafity, možná tažnicos, ale uvidíme to vás. Některé mají pěkný pušinec. A máme 10:30, zatím neprší, dokonce i vyšlo sluníčko, každopádně brutální zima a dnes má být 12 stupňů, což si myslím, že tak asi je. Větor, co ale teď? Napadlo mě. Skočit ještě na bike. Vrknout se na ty grafity. Případně tam si dát ještě Renalos. Jo, protože když bude... Jo. Když bude pršet, tak si můžu dát Renalos klidně pod mostem. Ale teď bych tam mohl dojet. Jak jsem vlastně teď jsem aktuálně zbalen v kompletosu. Tady mám ledničku, tady mám československou vlajku, medaile, no a batos. A to znamená, že pojedeme směr grafity a uvidíme dás. Tak a loučím se tady s chlapákem recepčním, který byl vynikající. Já nevím, your name? Oli, až teď jsme se seznámili, psychopát oficiální. Thank you very much for staying. All the best to Czech Republic, yeah. Melbourne, Australia, all the way back to the airport with the bicycle. We see him next year, or one day, Czech Republic. Alice and myself, we have a Bevo. Yeah, Czech Republic, yeah. Next year. Yeah, well, alrighty, okay, yeah. Okay, thank you very much, thank you very much. Thank you, all the best, thanks for staying. Yes, it is for you. It's for you, yeah. Thank you, bye. Cheers. Tybo, tak to je bojec, obrovský friendly. A já jsem tady teď dal bike a on ještě počkej moment. A já, co? On přišel si pro mobilost a ještě jsem udělal moje fotos. Až teď jsem se doma dozvěděl, jak se jmenuje, každopádně neuvěřitelný borec, friendly, všechno mi tady radil ukazovat. Mě dokonce přines mapku, kdybych chtěl jít na bajku na letiště, kvůli to mám jet, je to asi 25 kiláků. Takže lidé, tyjo, to mě úplně zařálo u srdce, Oli, borec, nevídanej, fakt jsem tohleto, jo, a já vždycky jsem prostě šel, tak ono hej, nebo halo, hi, a vlastně všichni tady friendly, obrovský tady. Pokud budete třeba Melbourne a chcete nějaké fakt friendly a levné ubytování, tak jedině sem. Jo, asi všichni víte, kde to je. To znamená, my jedeme Dallas. Jednu směr, což si myslím, že mohly být tam grafity.
Přesměte, sledujte, máme tady koupalec herečku. Tak mi to spadlo. Yes, sorry. Thank you, thank you. Ty vole, moje Boris mi to podal, ty vole, chápete to? Boris mi to moje podal, shaker nebo pár mi to podal. Počkej, já si musím trošičku, mám tady takové oko. Chci jim ukázat, že koumalec, jestli si dokážete třeba představit majsterosa nebo Eddie, třeba Eddie, jo? Že by takhle se dělal Eddie. Sleduj to. A on tam hodně věcí, já to musím uspůsobit. Takhle, že by třeba se dělal Eddie, jo? Tohle. Umíte si nějak představit, nebo že by takhle se dělal Eddie a help me, vole, koumalec? Nebo Valerikous, nebo někdo, vole. No máš neraz, nebo... No jak fakt, že mám. Musím si to uspůsobit, protože mám na sobě poměrně dost věcí. Zatím neprší, ale... Co není, může být. Takže my jedeme do nás. Tak jsem tady takzvaně trošičku obtěžoval kočardu, ale ne, že bych chtěl obtěžovat, ale chtěl jsem se jenom zeptat ti na cestu ty grafity. Říkala, přes tento bridge, a oni to říkal, vlastně ten policista, tamhle je ten kostelíček, pak říkala doprava a pak vlastně nějak mezi uličkama jakoby doleva se proplést. A říkala, že to je takzvaně Cobiduk, což je takový překladatelský oříšek. Cobiduk. Pomož mi, jak se to řekne Cobiduk. Takže já jdu přes bridge, jinak teda vpravo je ta garden, zahrada, to je vlastně začátek toho mostu. No a uvidíme. Zatím teda počasí je, vidíte. Jel jsem bridge. Je tam nějaká action. A vlastně tam je ta zahrada, kdy jedu podél river a někde vlevo kostelíček již byl. Bych se měl prokličkovat i, a to jsou ty kytky, jak na tom islandu. A mělo by to tam již býti, jo. I vlastně policisté říkali o té zahrady, tam je ten staďák, jo, vzadu, dva kiláčky, jo, přes bridge. Ale vůbec nevím, jak to je rozsáhlý. Ale podle mě to asi bude ve vícero uličkách. A jich potřeba někde odbočit. Počkej, možná tamhle, nebo... Že by, vidím... Již takový jakový graffiti plot, a tam už to vidím lidé, zřejmě to vidím, co je tady. Tamhle vidím nějaký baráček pomalovaný. November 7. a 4. To je nějaká action tady, ale myslím si, že už fakt nejsem daleko. Nejsem daleko, lidé. Samozřejmě se tak ještě přeptám. Co je toto tady? Co je něco jako... Aha, house nějaký. Zde tady bude mjuzička. Nějaká mjuzička. Tamhle nahoře to je nějak už připravené. Jo, tamhle pojedu tu levou bridge a myslím si, já už si myslím, že jsem třeba jako daleko, že bych potřeboval jít malinko doleva, to cvaknout. Možná přes tady tu lávku, tu teď nevím, jak bych to sešel. Jo, tudy, aha. Možná si dáme lávku. Mám to, dáme si tu lávečku. No a případně se zeptáme. A to už potřeba, ne, tam je ta... Jde mi to doprava. Jo, tady bude nějaký house parties. Počkej, a tady asi ne už. A to už tady připravujou. Jo, možná tady na tu lávku. Zkusím to přejet nějak. Ne, to už nepřejdu. Já se tady zeptám sekuritáka. Máme tam stopping. Tak, chlapák, vynikajícně mě to opět teda vysvětlil. Thank you, bye. A říkal mi, že lepší, nebo ty nejtopovější, jsou, abych jel
na ulici, tady dolů, pak se dal doleva a tam vlastně mezi těma obrovskýma mrakodraposema, tam jsou asi dvě nebo tři ulice, ale říkal jako top. Takže nevím, jestli jedně říkali dolů, jo takhle. Jestli tam jsou taky, jak mi říkal ta kočanda, ale oni říkali, že je top. Jinak začíná malinko kapati, nicméně to už tam dojedu. Zda se budu přemysťovat i na bike Dallas, nebo se budu přemysťovat trainem, nebo stopem, nebo basem, nebo vrtulníkem, nebo kosmickou raketou E-Team. To vše uvidíme. Nicméně máme čas, odlétám až v 7, stačí mi být v 17.00 na letišti. Takže bych říkal jo takhle a left. Hello. Takže já dám stoppingos. Jo. Mezi těma budovama. No snad už to najdeme. Tak a myslím si, že by to měla být ta ulice za rohem. Tak tady žádné grafitos. Ale tady right maybe. Tak co lidé, jsme dobře grafitos? Zatím žádný grafity nevidím. Jsou krámky, skrámky, krámkos. Že by tady první grafity? Je to možné, že toto se již dá považovat i za grafitos, ale není to jak na těch obrázkách úplně baráky celý pomalovaný. Zřejmě se budu muset ještě přeptat ti lidé. Není to tak jednoduché něco najít tady. Samozřejmě pro oficiálního dementa. Ale myslím si, že jsem fakt tady jako blízko. Tam je ten kostel. Myslíte, já dám stopping a jdu se ještě přeptat. Protože samozřejmě to nemůžu najít. Tak prej, opět zpět, levá, dozadu a pravá. To se tady motám a nemůžu najít tu street, nebo ty street s grafitama. Nic, ale my jdeme dál. To je ono, tady jsem jel před chvílí a říkal jsem si, že jestli to není ono, ale že mi to jako přijde slabší. A zřejmě to je ono. Já jsem si to představoval, že to bude úplně prostě kiláky, kilometry a kilometry. Takže to je zřejmě. A se pak ještě podívám samozřejmě po okolí. Celý vám tady projedu. Tady máme pravou stranu. Je to teda až dolů. Ale myslím si, že by tady měla být ještě aspoň jedna nebo dvě takovýhle podobný přilehlý ulice. Nicméně dám vždycky jednu stranu. Je to jedna z osmiček. To znamená, že máme teď aktuálně 7 topovek z Melbourne. Hello. Tak toto je nějaký Sichtos. Máte lavačku. Pojedu to jako na střídačku trošku. Jinak je to na takovéto budovoz, jako cihel. Tady bych si dal spray a napsal tady jebej, že jo. To bych jako mohl, ale musel bych někde sehnat. Toto. To je takzvané u nás podmostové umění.
máme nějakou ženu. Já to tady trošku projedu. Když jsem to tak hledal, jezdil jsem tady furt dokola. Jak se tady lidé fotí, takže jo, jsem správně. Jsou tam nahoře. Mimozemský E.T. to mužíček. Vylejzá někomu z úst. No tady to je na záchodě. Tohle je na záchodě teda. Tak to jo. Si pak tady udělám nějaké fotos. Máte to, řekl bych, ze všech stran to pojedu, pravá, levá. No jo, a tady je, ne, tak to je nějaký music, aha. Musička tady. Tady zde mi nějaká Dizos. Tady máme další grafitos. Tady už to je takový trošičku jako přeplácený mi to přijde. Tady jsou plenice. Jo, tam i zádu. Zádu všude. Jo, ale tady jsou dvířka. Jo, může se tam jít. Tohle už je taková patlaninos. Los patlaninos. No, ale je tady otevřeno. Takže jdeme dalas. A kdo tam bude Bike. Bylo docela vtipný, bych tam viděl teď Bike. Tak tady už to je nějaký jako Audi, co? Vejš tebe. A kde se stáváš na střechu? To je vynikající. Pokud se tady nepropadnu. Jak se docela otepluje lidé. Ne, tady už je finito. Šlus. Tak, ještě to projdeme, ty ulicose, všechny tady. Jinak teda ještě osmička měla být tržnice, jo. Uvidím, zda se pokusím ji najít. Ale co mi to ukazoval Oli, tak to bylo docela jako na druhé straně. Jak se vy mě píšete, stáhni si nějaký ty mapy jako off. Jo, samozřejmě bych to tady vždycky mohl. Ač teda to neumím, ale co to lidi mě, nevím, jestli mi to bavilo jako. Mě jako toto baví, že jdeš, ptáš se, hledáš, zkoumáš. Prostě klasický československý mužíček. Jak to dřív bývávalo? Furt se musel ptát. Neexistovalo, že jo, abys nějaký Google mapy nebo něco takového, GPSka. Takže já jsem starý československý mužíček a proto to tak jedu. A my jdeme dál. Nějaké je docela jako smrdilo. A ještě k ulicích už. Jak teda nějak tady funguje, jestli si můžete každý tady udělat nějaký grafitos, kdo chce, nebo ne. Jo, vy se tady krásně se fotíte. Co taky na záchvě. Tak co, bike tam stojí? Schválně se podíváme, jestli tam stojí bike. A zřejmě ne, lidé. Zřejmě bike je v trapu, ne, je tam. Ale už jsem si myslel, že má ně.
což asi i zde budou takzvaní přemysťovači kol. Psychopatičtí, že jo? To je jako... Nic, jdeme dál. Co tady máme? Jako nahoře takový posprejovaný, některé obrázky jsou pěkný, ale některé jsou jenom jako nápisy a některé jsou patlaniny. Jo, takže asi fakt tady může kdokoliv přijít, vzít sprej a jo, ale zase třeba, kdyby někdo teď přišel a tady to jako ničil, přesprejovával, to jako nevím, že jo. Nevím, jak tady funguje. Kafíčko. Hello, hello. Nic, já to tady ještě projdu, úplně down. Tady máme. I will be king, yes, of course. Will to king, správně. Takže jsem zde byl já. To všichni víme. Československý malý King Kong. Takže levačka ještě. Kočanda. Já vím, jak teda sledujete, kolik to má zatím metrů. A další, taková ulička, jakoby aut, boční. Jdeš kameru, kameru, yes. Tak hele, tady máte pláky. Liboros A. Jo, tady no, finish tady, je? Je, hello. Slyšte si dát kouřovou. Jo, těch postraních to je takový jakoby splacaniny. Hele, jo. Jsou to jako fakt lidský, jako otisky. Nebo to je taková maketos. A my budeme už u konce. A se pak ještě podívám, jestli třeba není náhodou. Není to The Rock. Nějaká jiná ještě ulicos. A myslím si, že ještě jako by měla být nějaká ulicos. To není jenom jedna. Once. Na mě stále, teď už máme sedmičku. Samozřejmě ostrov. Ostrov je u mě number one. Máme pravou stranu. Tak ještě vlastně dáme levačku. Jo, tady je takový už jako čmáranina. Vlastně někdo přijde prostě udělat čmáranec. No a já jsem teď úplně na konci ulicose. Co se dám pak tady levou. Když se podívám, kde to vůbec jsem. Jo, přes ten most. Já jsem to takhle objel dokola. Tady jsou budovy, tam máte ten church, kdybyste jako měli nějaký záchytný bod. A tamhle je staďák. Staďák, most a už byste měli najít. Takže toto je ta ulicos. Ulicos. Říkám, jdu se ještě podívat, jestli nejdu nějakou jinou. Takže jsem vlastně nejel, tuto stranu jsem jel. Tuto dáme malinko. Kubidu. Jo, a tady už jsem byl. Tady jsem byl, ještě toto jsem myslím neměl. Tohodle. Pousáče. Takže lidé, já dám stopping a za chvíli dá las. A máme tady Čechoslováky, teda Slováky. Já se pořád dávám za Čechoslováka. Tak. Tvoje jméno? Francien. Francien, čus! Slovenský, ale jsem Slovák. Jo. Jsem rád, že jsme tě stretli. Já jsem Betka. Betka. To je moje krstná mama a vybrali jsme se na měsíc do Austrálie, tak si to užíváme teraz. Fakt? No, a dnes je první den náš. A kam pojedete všude? Odtiaľ to ideme Canberra, potom hore Cairns, Uluru. Cairns je prešipak. Potom pôjdeme aj na Nový Zeland, pôjdeme na 2 týždne Sydney ešte. Tam som bol oni. A cesta uspäť ešte ideme Singapur a potom ešte v Dubaji trošku od tých. Čiže natáčite aspoň nejaký videa? No, začíname, počíta natáčať. Založte si YouTube channel, to by bolo zaujímavý. Super. Channel.
dieťa budeme sledovať potom. Psychopat Bear. Neznáte? Psychopat Bear? Nie, ale určite. Takže určite odbier, like a zdieľať. Chcete niekoho pozdraviť? Všetkých na Čechách aj na Slovensku. Tak, takže... Môj syn býva v Prahe, aj v Lučence, takže my sme tiež takí Čechoslováci. Ja sa furt považujem za Čechoslováka. Takže díky za fotos a Dallas. Ďakujem. Takže ľudia, je to neuvěřitelné, ale svět je opravdu malý a já jsem tady přišel k tomu chlapáku, který říkám, please, vyzývá foto a on, odkud chceš? Takže jsem tady vlastně spatřil dvě kočandy československé, kočandu československou v budově a tady vlastně opět, já teda říkám Čechoslováci, jo. Za mě bychom se měli spojit a být opět československý, národost, prostě Čechoslovák je, kdy byl Čechoslovák a já již tady se zeptám, třeba řeknu, když se mi ptají, odkud chceš, a já řeknu Čech a oni Čech, a já řeknu Čechoslovaky a každý ví. Takže já to ještě beru touto kamerou, jinak mě ukázali, ta tržnice je vlastně furt nahoru, ta Viktoria se jmenuje a dá se mít električkou, ale na kole si myslím, že to třeba bude, já nevím, třeba 15 minut, to znamená, že zřejmě uvidíme vše. Eight top place in the Melbourne, yes. Což by bylo podle mě i zajímavé, udělat si osmičku a pak vlastně můžeme vyhodnotit, co bylo třeba za vás top. Za mě to je jasný, to už nepřekoná nic, ani ta tržnice. A nicméně tady jsou ty grafitosy, všechno jste viděli. Podívám se, kdyby tady byla ještě náhodou nějaká druhá ulicos. Ale abyke tady je, bike tady je. Teoreticky si myslím, teoreticky, že by měla být ještě třeba tady. Ale tam jsem byl, tam ta ulicos není. Tam jsem taky jel, ulicos tam taky nebyla. Takže pokud toto bude full, konec teda, full, vole, full version konce tohoto street, vole, poluční umění. No tak je bingos, sledujte Dallas. No a zřejmě bude tržnicos, raz, dva, tři. Nikdy mi to neřekne. Tak a máme tady ruský, ne, Ukrajina. Já jsem Čech. A moje žena z Ukrajiny z Kusta, Zakarpatská Ukrajina. Znáte Zakarpatskou Ukrajinu Kus? A vy odkuda? Kyjev. Já byl to, že v Kyjevi, jak tam bylo? Euronews. Tak, a co vy tu robíte? Turist? Only turist? Turist, visit. Tak, zde jsou ty grafiky. Same as you. Yeah? Same as you. You turist? Turist, já byl. Jo, bicycle. World Championship Fitness in Belgium. Fitness. Yes. You were the champion. Yeah, no, never. Four, five. Ale last year I was second, too. In Gold Coast. No. Takže přeju vám všechno, good luck. Zdravíme Ukrajinu, zdravíme Čechy. Všichni jsme jeden národ, Čechoslováci. Čechoslováci. Poka. To je neuvěřitelné, lidé. Vy jste taky z Ukrajiny? Čau. Poka. Tak lidé, normálně to nechápete. Já jsem si tady opět dělal fotos ještě a tady normálně přijdou, nebo slyším, že to je z Ukrajiny a borci. Já se cítím, odkud jsi, where are you from? Čekej. Chile, já Čechoslovák, čest Čilané. Jsou tady prostě všichni, vidíte to, normálně tady je Čilán, tady jsou Slovaky, Čeky, Ukrajina, prostě full. Nicméně, chtěl jsem to video ukončovat, ale my se zkusíme ještě najít tržní cos. Takže co? Je bingo.